strana 24 cvičení 6 přečtěte si zadání samostatně, přerušte si video, no a vypočítejte. Máme bezvadný. Tak tohle je typ cvičení a příkladu, které jste mohli pozapomenout, tak si to připomeneme jedna třetina z 24. Já, ty 20, já těch 24 musím rozdělit na tři stejné části. Rozdělit. 24 děleno třemi rovná se 8, takže 1 třetina z 24 rovná se 8. 1 devítina z 540. 540 děleno 9, 54, děleno 6, 0, k tomu 60. Vzpomněli jsme si? Tak, tady je to stejné, je to B, C, 3 čtvrtiny ze 120. Takže 3 násobíme 3 krát 1 čtvrtina. 120 děleno 4 rovná se 30, takže 3 x 30 rovná se 90. Ještě jedna ukázka. 4 pětiny ze 100. 4 x 1 pětina rovná se 80. Ano? Tak pojďme se podívat na řešení. Výborně. Ačko máme správně, Bčko výsledky 400. 26 C máme správně D. 160 700 E 618. Tak, připomněli bezvadný.